Singhův turban, kušijaki, játrový kabáb, to jsou tři z mnoha dalších názvů asijských specialit, které si můžete objednat v této restauraci v Letohradské ulici na Letné. Jen pro zajímavost, ještě před 5 týdny to bylo ryze české pohostinské zařízení, jak podle jídel a nápojů, tak podle názvu Česká restaurace. Dnes po pečlivé rekonstrukci interiéru a radikální změně jídelníčku se jmenuje Asie. Přijdou si v ní na své zejména ti, kdo rádi skopové maso v nejrůznějších úpravách. Jídla podle čínských, indických, zakavkazských a vietnamských receptů připravuje šéfkuchař Antonín Šimůnek. Nebojí se ani zdlouhavých příprav pokrmů a chce jejich sortiment v dalších týdnech ještě rozšířit.